Rádio. Tip Rádio. Tip Rádio. Rádio, se kterým se nikdy nebudete nudit. Rádio, se kterým se nikdy nebudete nudit. Stále posloucháte pořad Top Style s Martinou Kopřivovou a já jsem ráda, že do studia přijela pozvání sympatická žena, a to konkrétně ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová. Dobrý den, Michaelo. Vítám vás pořadu Top Style. Děkuji. Michaelo, začneme módou, protože pořad Top Style je o módě. Co vy a móda? No, to je palčivá otázka, protože ve chvíli, kdy je člověk ministryní, tak já cítím velkou zodpovědnost za to, jak se oblékat, aby to odpovídalo těm pravidlům, ale mám s tím dost velký problém. A máte nějaká nařízení? Ne, nic formálního neexistuje, ale člověk tak asi tuší, že to má být sukně ke kolenům a kostýmek, a já jsem třeba vždycky ráda nosila dlouhé sukně až na paty, tak to jsem pochopila, že by asi nebylo vhodné. A v čem se cítíte teda dobře? No, v těch dlouhých sukních. Opravdu já se cítím dobře v dlouhých sukních i v létě, i v zimě. Tak to teď nejde, takže nosím buď kostýmky, anebo to řeším nějakými šaty, které teda taky jsou krátké, já jsem to opravdu nikdy nenosila. A pak je ještě jedna taková oběť, a to jsou boty na podpatku. A to, mně se to sice líbí, ale opravdu je trošku problém v tom chodit. A jaká je vaše oblíbená barva? Tak já mám ráda klasicky černou, ale snažím se, aby to nebyla jenom ta černá, takže ještě třeba červenou nebo takovou ostře růžovou, jako vidím, že vy máte teď na sobě, tak to se mi také líbí. Nebo tmavě modrá. A moc se mi nechce jít do těch světlých. A proč? Nevím, prostě na to nejsem zvyklá, i když lidi říkají, že je to hezké a že mi to sluší, ale tam prostě zvyk je zvyk. Využila jste někdy služeb stylisty? Využila jednou, když jsem na ten úřad nastoupila, a vlastně s tou čerpám do dnes. A potom už ne, že byste třeba spolu šli na nákupy, dneska to celkem frčí. Já mám tady s tím také problém, protože já mám dvě poměrně nebo relativně ještě malé děti, 8 a 12 let, a představa, že v tom volném čase, místo toho, co bych šla někam s nimi, ještě chodím někde se stylistkou po krámech, tak na to prostě ten čas jsem nedala. Tak vyprávějte, jak vypadá váš ideální den. Zmínila jste děti, že teda na módu vás moc neužije. Tak jak vypadá ideální den, když nejste v práci? Tak buď jsme na chalupě, která je nedaleko od Prahy, a v ideálním případě je jaro nebo léto, kdy se dají rýt záhonky. To teda ale pak není řeč o módě vůbec. To je samozřejmě oblečení, kterého nevadí, že jste celá od hlíny. To je takový jeden druh ideálního dne, anebo když zůstanu v Praze, tak já se nebráním tomu se jít dívat na oblečení, ale třeba jdu s těmi dětmi, takže oni si něco koupí a já si pak za trest, za to, že já jsem obětovala ten čas a byla trpělivá, když oni si vybírali oblečení, tak oni jdou se mnou. Když jdete nakupovat s dětma, tak dneska je taková trošku špatná doba na to, znám to sama, chci všechno s barbínama, s myšákem. Jak to zvládáte? Jak se s tím perete? Povolíte nebo ne? Já jim to musím říct, povolím. Já jsem úplně, když byly malé, hlavně ta starší dcera, když byla malá, tak jsem říkala, že pro boha snad nebudeme mít barbíny. Ale pak, když to holčičky chtěly, tak to dostali. Protože zase jsem si říkala, že je lepší jim to neodpírat a oni z toho vyrostou, což se stalo. Ale teď je jedna móda velká a to jsou panenky Monster High. To jsou pro posluchače a posluchačky, kteří to snad neznají. To jsou panenky barbínkovských tvarů, které jsou ale strašidla. Takže to je vlkodlačice, upírka, některá vypadá jako kostra, nevím, co tam ještě všechno je. A je to taky zajímavé, ale aspoň to není takové přeslazené. Pořád je taky o životním stylu. Povídejte, co sporty. Když si najdete čas, věnujete se sportu? No, to snad ani nemůžu tady říct do rozhlasu, že se nevyhnuju. To je taky takový velký dluh. Já když tak ráda chodím. A já jsem vlastně taky byla zvyklá po Praze hodně chodit pěšky. Někdy se to snažím dělat, že se přezouvám a že mě třeba auto veze počítač a já opravdu jdu pěšky, ale teď v zimě teda jsem to taky zanedbala. A nebo plavu a to jsem taky zanedbala, takže můj životní styl teďka to je teda jeden velký horor. A jak to vypadá s jídelníčkem? Já si neumím představit, musíte být ve strašném presu. Jak to od rána do večera všechno probíhá? To je taky zajímavá otázka. Já vím, že jsem musela těm, kteří dělají můj program, už několikrát říkat, že mám právo na oběd. Na obědní pauzu, protože ne vždycky se to podaří.
A pak samozřejmě často člověk jí něco, co vlastně nechce, protože je rád, že jí něco, co je po ruce. V ideálním případě já mám ráda takovou vegetariánskou stravu, pestrou, jako tady v Praze už je určitě v hodně obchodech k dispozici, ale bohužel takový obchod třeba není v okolí Poslanecké sněmovny. A třeba v Poslanecké sněmovně, kde člověk tráví hodně času, i když já nejsem poslankyně, tak ta jídla odpovídají opravdu bohužel tradiční české kuchyni většinou, nebo takovým těm jídlům jako velký kus masa, hranolky a třeba zeleninová obloha. A vegetariánské jídlo, takové to opravdu promyšleně vegetariánské, to tam teda bohužel není. A co třeba o víkendu, vaříte ráda? Někdy ano, někdy ne. A když dostanu náladu, tak já třeba na chalupě mám tu pekárnu, tak si nechám v ní umíchat těsto a upeču si chleba, tak zvlášť. Ale také hodně vaří manžel. A kdo u vás uklízí? No, i tohle to je bolestné téma. A já musím říct, že my už mnoho let máme paní na úklid, ale ta udělá takový ten hrubý jednou týdně, to znamená, že vytře, utře prach. A s tím zbytkem svádíme všichni čtyři nerovný zápas. Já vím, že jste napsala knihu Rodina a práce. Jak je sladit a nezbláznit se? Tak povídejte, o čem kniha je? Co vás k napsání vedlo? K napsání mě tenkrát vedlo to, že mě oslovilo to vydavatelství na základě asi různých mých článků, které jsem psala. A já bych řekla, že to hlavní je, že si ta žena nesmí myslet, že je to jenom její záležitost, protože to se pak právě zblázní. Protože žena, která má děti, chodí do práce, tak si nemůže myslet, že to všechno pak v té novácosti zvládne sama, prostě nezvládne. A ani já to nezvládám. A kdybych neměla manžela, říkám, který je schopný vařit, a kdybych neměla babičku, která bydlí patru nad námi, tak bych to samozřejmě také zvládat nemohla. A jaký měla knížka ohlas? To nevím, nemyslím si, že nějaký velký. Tím, že vyšla v takovém v nakladatelství Portál, v takovém v nakladatelství, kde často vycházejí různé knihy o psychologii, o práci s dětmi nebo třeba o práci s týranými dětmi, tak to nebyl nějaký úplný bulvár, ale to byste se musela zeptat těch čtenářek. Já bych se ještě vrátila k vašemu obyčejnému dni v práci, protože jste se mi malinko tomu vyhla. Jak to začíná, kolik to začíná, kdy to končí? Tak vy jste se původně ptala na ten ideální den, kdy ta práce není. Tak teď bude ten méně ideální den, kdy práce je. Jak kdy, někdy začíná ten pracovní den už 7 nebo 7.30. I když já se snažím to posunout na trochu později, abych mohla odvést aspoň jedno dítě do školy. A potom musím říct, že ty dny probíhají extrémně hekticky. Že málo kdy se stane, že je opravdu třeba čas na oběd, kdy jdem třeba s kolektivem z našeho ministerstva a my ještě většinou při tom obědě stejně pracujeme, protože se řeší různé odpovědi na otázky novinářům. A to je ještě ten lepší případ, že ta pauza je a většinou ten den ubíhá strašně rychle a je jedna schůzka za druhou nebo jedna akce za druhou. A opravdu tam já se někdy zamýšlím nad tím, abych měla čas vůbec si odskočit. Povídejte, co vás teďko nejvíc zaměstnává? Já musím s překvapením říci, že strašnou část toho času zabírají odpovědi novinářům. Protože naše ministerstvo je obrovské, opravdu, jak já říkám, pokrývá oblast od Šumavy k Tatrám. A naprostou většinu odpovídá naše tiskové oddělení, ale také zároveň spousta novinářů chce, abych se vyjádřila já osobně, takže já se snažím jim vyhovět. A některé ty odpovědi si musím já předtím ověřit a zjistit a pak to, co ještě děláme, což je taková zajímavá perlička, že my získáme odbornou odpověď z toho úřadu, ale musíme si ji přeložit do češtiny, aby vůbec byla komunikovatelná veřejnosti. A jinak, co se týče obsahově těch věcí, tak jedna věc je, že já se hodně snažím jezdit mimo Prahu a navštěvovat třeba různá zařízení, ať už se jedná o domovy pro seniory nebo třeba pro postižené děti. A také mluvit s těmi lidmi z regionu, které třeba trápí to, že tam mají sociálně vyloučenou lokalitu, že mají ubytovny, kde bydlí lidé, kteří jsou na tom sociálně velice špatně a někdy
nebo v řadě případů také vlastně obtěžují okolí tím, jak se chovají. Takže to je jedna z těch problémů obrovských, které řešíme, a to je, jak tady vlastně nastavit sociální dávky tak, aby šli těm lidem, kteří si to zaslouží a kteří také něco dělají, a ne, aby se zneužívali. Potom ten čas také zabírá řada schůzek s lidmi z nejrůznějších oblastí, a zase jsou to třeba zdravotně postižení, kteří chtějí, aby se upravily nějaké podmínky v zákoně, aby to pro ně bylo přátelské, nebo aby když jdou před komisi posudkového lékaře, aby se k ním ti lékaři chovali dobře a důstojně, protože spousta těch lidí je z toho opravdu zničená, z té komunikace občas s těmi úřady, tak to se taky snažíme zlepšit, ale těch lidí, těch úředníků a úřednic je třeba jenom na České správě sociálního zabezpečení okolo 10 000, na úřadech práce také, takže to jsou samozřejmě obrovská čísla. A další velmi takovou emotivní oblastí, kterou se zabýváme, jsou ohrožené děti, jsou to děti, které třeba musí tady být odebrány z rodin. Asi všichni jste zachytili teď případ v Nýrsku, kdy byla holčička, tatínek byl podezřelý z toho, že ji sexuálně zneužíval, skončil to tím, že tatínek se oběsil. Tento případ vyvolal obrovské emoce, ale mě to pak trochu mrzí, protože zase se stává, že když vy to dítě včas té rodiny nevemete, tak některé případy taky končí smrtí toho dítěte, a to je velice závažná problematika. Jak se vám daří psychicky tyhle ty věci zvládat? Ono přece jenom zabývat se takovýma příběhama, to musí být asi docela náročný. Jak potom relaxujete, nebo jak se s tím vyrovnáváte? Přece jenom člověka to asi trošku zasáhne. To určitě u nás jako co případ, tak to je srdcervný případ. A prostě se snažím o nějaký profesionální odstup, ale zas ne tak velký, abych se tím nezabývala. Já mám možná výhodu, že jsem přišla z takové oblasti, že to není teď, že bych se na ministerstvu začala setkávat s takovými případy, ale já už se v tom pohybuji 10-15 let, takže pro mě takové kauzy nejsou nové, tak to je možná taková jediná záchrana, ale pokud to jde, tak se vždycky snažím nějak těm lidem pomoci. Říkáte na dnešní moderní dobu Facebooku, protože vztahy moc nefungují a všechno je jinak, než to bylo před lety. Co si o to myslíte? Seznamování přes Facebook, sledování, sociální sítě? Ale tak já jsem nakonec docela optimistická, protože jsem zjistila, že teda já určitě nemám pocit, že bych neměla sociální kontakt s těmi lidmi jako živými. To já mám toho hodně. Ale že díky sociálním sítím já třeba mohu komunikovat s lidmi, kteří žijou úplně v jiné zemi. Já takhle vidím třeba fotky dítěte své sestřenice, která je v Kanadě, kterou já jsem neviděla, nevím, možná víc než 20 let. A nebýt Facebooku, tak bych asi nikdy tu možnost neměla. Vidím příbuzné svého manžela, kteří žijí v Americe. A také třeba díky Facebooku jsem se dostala zase do kontaktu po letech se svojí spolužačkou ze základní školy, která vlastně teď bojuje za samoživitelky a za samoživitele, takže se vlastně tady spojil se náš osobní vztah s tím, co já teď dělám, protože jedna z věcí, kterou naše ministerstvo chystá, je zákon, který by právě pomohl dětem, na které druhý rodič neplatí výživné, a tyhle ty rodiny jen s jedním rodičem, a říkám, většinou to jsou ženy, jsou u nás v opravdu velice, velice špatné situaci. A jak to bude vypadat v praxi? Já jsem zaslechla něco, že by se sbírali řidičáky a tak dále. Jak to bude? Tak řidičáky už se sbírají, už myslím 2 roky, a je to prý docela účinné, protože je to věc, která toho neplatiče opravdu zasáhne, takže se to opravdu rozmyslí. A ten zákon, který my navrhujeme, je podle vzoru ze západní Evropy, má ho asi 17 zemí v rámci Evropské unie, takže to není nějaký náš výmysl. A je tam takový princip, že když určitou dobu ten druhý rodič to výživné neplatí, tak stát to zaplatí za něj a pak to z něj vymáhá. Protože to, co se tady také děje, je, že máte typický příklad, máte matku a dítě. Ona se snaží aspoň pracovat, aby sebe a to dítě jakž takž uživila.
ale je samozřejmě na tom naprosto zoufale s časem a nemá čas někde běhat po nějakých advokátech, nemá na to ani peníze a i taky obrovské úsilí stojí třeba dojít na ten úřad a vůbec nahlásit, že to výživné není placené. A tohle to si myslím, že by ten stát z těch rodičů měl sejmout a měl by jim aspoň trochu ulehčit, protože tady jde hlavně o ty děti. Můžete mi prozradit na závěr Facebook nebo webové stránky, kde se posluchači o vás můžou dozvědět více? Já mám dva facebookové profily, jeden je takový víc profesionální, druhý je osobnější, nicméně já musím říct, že úplně osobní věci tam teda moc nedávám, že já spíš sdílím různé články a výjimečně tam dávám něco ze svého soukromí a třeba zásadně nedávám na Facebook děti. To já, jak jsem říkala, že jsem optimistická, co se týče sociálních sítí, tak jsem ale velmi, velmi opatrná, co se týče třeba působení dětí na internetu. Paní Marksová, já moc děkuji za milý rozhovor a doufám, že zase někdy dorazíte za mnou na Tip Rádio. Já moc děkuju za pozvání a určitě dorazím ráda. Tak to byl můj dnešní host, sympatická ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová.